Jakubu Markovičovi. Betoune. Poslal balón levé tyči do svého pohledu. Markovič skákal na druhou stranu. Baník vede od 32. minuty 1-0. Měl to šíbrenka Daniela Tetoura. Penaltu proměnil naprosto bezpečně. Tak povedený návrat Daniela Tetoura do základu. Tyžany. Díky nehlídaný Tyžany může navýšit vaníkovské vedení. A také se tak stalo. Mohamed Tyžany v 75. minutě zvyšuje na 2-0. A pro domácí barvy je to rázem znovu veselější. Také pardubická obrana teď nezachytila v nejkomu situaci. Možná si hosté domnívali, že Tyžany byl v offsideu. Každopádně nigerijský útočník to udělal výborně. Ať se tam Tomáš Vlček snažil zabránit jeho šanci, tak nakonec se Tyžany dostal balón za nejlepší hráč Pardubic. Jala ztratil balón a baníkovci z toho mohou profitovat. Jaroň, tohle je nemaný Kuzmanoviče, tak tohle je pravděpodobně razítko na dnešní vítězství. 82. minuta, krásná, rychlá akce. Znovu architektem brankové situace byl Petr Jaroň. No a dílo zkáty pro Pardubice dokonal nemaný Kuzmanovič. Letošní třetí branková radost sympatického Srba. No, tady už pardubická obrana nebyla v dobré postavě, přeci jen 82. minutě se asi projevila určitá únava. Určitý deficit fyzické kondice. A Kuzmanovič to měl poměrně jednoduché.